A ještě nějaký další jako je velký přestřel? Tak největší průser, co je vlastně i v té knižce zmiňovaný, tak byla asi ta bouračka v Praze z Bentley, kdy jsem to nevytočil do zatáčky a stalo se, takže to byl mega průser. To bylo co za rok? To byl rok 2015, nějaký pamatuju, září. No. To jsem ještě vlastně měl zprávy, no, tehdy, to bylo velký téma. Vlastně. No, my jsme vlastně postoupili na Euro a nějak se moc to neslavilo, tak jsem byl naštvaný, jsem pak druhý den seděl doma a říkám, kurňa, postupujeme na Euro a žádná akce, tak jsem vytočil Ondru Vaňka a jel jsem za ním do Prahy, no, a pak ten už byl s tebou v tom autě teda, jo? Ten byl se mnou v autě, jo, tak to se i napsalo, to on ví. Takže to. Mě jenom zaujalo na tom vlastně, když si teďka na to zpětně si to přehrávám, tu situaci, že si se snažil jako utéct těm policajtům, že jo, a že jsi jim vlastně neutek jako levej beček prostě, no. Který by měl být naběhaný. Sám že tě dohnal nějaký strážník, který prostě s vestou. Sám jsem se úplně divil, jako co, čeho jsem schopen, jako kam, že neuteču, ale, no. Ale pravda taková musel není. Musel být rychlej. Ne, pravda to není, píšu to i vlastně v knížce, takhle se to nestalo, takhle to nafoukli novináři, že jsem zakopl, že mě doběhli a tak dál, je to nesmysl. Dokonce vlastně mám i doma CDčko, který to dokazuje, protože majitel objektu právě si čet v novinách ty nesmysly a říkal, jestli chci, že mi pořídí ten záběr a já to mám doma a možná se chystám třeba k 10. výročí bouračky, to třeba zveřejní na Instagramu, ale není to tak, já jsem vlastně vystoupil z auta, nejdřív jsem zkontroloval, jestli jsou všichni v pohodě, ta rychlost byla fakt malá, takže všechno bylo v pohodě, vystoupil jsem, přijeli tam policajti, já jsem se lekl a začal jsem zdrhat, udělal jsem nějakých 15-20 metrů a oni zařvali stůj a což byla asi chyba, měl jsem běžet dál. A oni jak zařvali stůj, tak jsem se zastavil, otočil, šel jsem k ním normální chůzí, takže tak to nebylo, že by mě doběhli. To by byla fakt ostuda. To by byla ostuda, no. To byla ostuda. Leda, že by to byl nějaký atlet, prostě bývalej. To no. Jo, ale i v tom, co mají za boty a tak, to bylo ostuda. V těch Kanadách, kdyby mě doběh, tak to by bylo špatný. No a to jste si tehdy mohli zavolat Želvy třeba, ne? Nebo něco? To jsme si mohli zavolat Želvy. Ale to jste nechtěl si čekat na ně. Já jsem byl na Staromáku a vlastně jsme jeli na Spíchov, takže to nebylo až tak daleko a celou cestu jsem měl fakt v pohodě. Tam novináři psali, že jsem tam letěl 150 a tak, což byl nesmysl. Jsem si naopak dával pozor, abych právě nezbudil nějakou pozornost a myslím si, že to bylo všechno v pohodě až do poslední zatáčky, kdy Ondra Vaněk mi na poslední chvíli řekl tady doprava a já už jsem to prostě nevybral. No. Samozřejmě asi nějaká spožděnější reakce tam byla, to nebudu říkat, že ne, ale rozhodně jsem neprojel Prahou jak nějaký pirát 150. Jasně, no. No ale to si taky ustál nakonec. Ustál, ale těžký období to bylo. I když to bylo asi nejhorší 3 dny v mém životě, protože můj barák oblehali sami novináři zleva zprava a bylo to nepříjemné. Tenkrát mě podpořila manželka a snažila se to hodit do srandy, i když to moc sranda nebyla, ale mě to hrozně pomáhalo a vlastně za 3-4 dní jsem hrál v Příbrami zápas a dokonce jsem dal 2 góly, takže jsem se z toho dostal. No a tam jsi měl tu oslavu ještě? No. Mně to tehdy bylo taky nečekaný, že do té doby si 2 roky asi nedal gól. No je to tak, a pak najednou po tomhle tom hned dáš 2 góly. Byla to shoda okolností. A to tě napadlo, jak ta oslava taková, to jsi spránoval nějak trošičku, ne, nebo to bylo spontánní? My jsme jeli autobusem a Franta Reitoral tenkrát mi říká, sranda by byla, kdyby zdal góla a otočil si tím volantem. Já říkám, ty jsi blázen, já jsem 3 dny jsem ležel doma, byl jsem úplně hotový psychicky a teď bych udělal tohleto. No samozřejmě desátá minuta, nic jiného, když jsem dal góla, tak ta euforie, všechno to ze mě spadlo a nic jiného mě napadlo, než poslechnout Reityho a udělal jsem to. No. Sám jsem tomu pak nemohu věřit, že prostě to byl takový blikanec. Já mám rád černý humor, ale samozřejmě asi to bylo za hranou. A našli se třeba i lidi, kteří naopak řekli, hele, to byl docela dobrý for? Ano, našli, určitě. Těch lidí bylo poměrně dost, ale... Kromě Reitiho teda, který to vymyslel. jo. No on ještě vymyslel, já jsem dal 2,5 gola a on mi ještě šeptal do ucha, ať se jako by zakloním, že mě spoutají a odvedou na půlku. Říkám, tak to už si tak přehnal, to už je moc. Ale je to neuvěřitelné, jednou v kariéře dám 2 góly a ještě bych to takhle pak odnesl. No. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.